Naprosto čus lidi, jsem Conan a vítám vás u prvního dílu gameplay série na hru Ori 2. Jinak děkuji za odběry, komentáře, lajky a podporu, jestli chcete více podpořit vedle odebírat je, připojit se, tam jsou tři členství, doporučuji nejlevnější, jinak je to sub na Twitchi, ale na YouTube to moc nemá smysl. Jinak jestli máte nějaké rady, připomínky na tuhle sérii, na jinou gameplay sérii, na žruta, nebo podobné věci, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. Jinak žruta asi točit nebudu teďka, nemám na něho náladu, to říkám i v dalších 100 videích, co jsem natočil za poslední měsíc. Jinak Ori 2 je vlastně metrovaný jak jednička. To je prostě, že je to 2D plošinovka, máte tam takové prvky jako plošinovky, trochu RPG a prostě, že máte otevřený svět a ne jako normální plošinovce. Že prostě jdete z levelu do levelu a tak, to metrovaný není, to je prostě otevřený svět, kde si postupně otvíráte jako jednotlivé oblasti, když prostě tam nemůžete vyskočit a tak, musíte mít schopnost a to různě získáte a pak se tam můžete dostat a tak, a takhle to vlastně funguje vždycky v tomhle žánru. Darksiders je tomu podobný a ještě třeba Jedi Fallen Order měl ty prvky. Takže my se do toho pustíme, jedničku jsem dohrál na Xbox One, na Silvestra a na Nový rok minulého roku. Takže my se do toho krásně pustíme, soundtrack je opět výborný, a teďka se, no protože já se zmenšuju, no klasicky to už znáte, už 10 krát předtím. Aha, 10 krát předtím ne, protože to vydám ten den, takže to je poprvé. Tady dáme tohle, vidím tu více pozic, to je úžasné, jinak je to mimochodem v češtině. To jsem zapomněl říci. Teďka začnem. Počkej. No. Ne. Já jsem to proklik. Stejně jsem chtěl dát normální režim. To je no, já jsem chtěl dát normální režim. To je v pohodě. Jinak byl snadný, pak je normální, pak těžký, abych dal stejně normální. A jedničku jsem bohužel dohrál na Xbox One na easy. Teďka je frumeček. Nebo, ne, počkej, není. Nebo je, počkej. To je krásné tady ten Nibelský les. Ano, není frumeček. Jak nádherně zase hraje ta hudba z jedničky. A do toho je to naprosto nádherné, na to, že to je na Unity. To je nemožné, jak jde na Unity udělat tak krásnou věc, když to porovnám s Elderbornem, který začnu vydávat zítra. Který je proti tomu úplně ošklivý. Jinak když budou filmečky, tak se schovám. Jak se říká, no, neudíte mě, uvidíte pouze ten filmeček. A nemůže je ten filmeček teďka. A to je filmeček. Aha, jinak tohle mám koupené přes Game Pass, PC Game Pass, to si dáte třeba 150 nebo záleží, jestli nějaká akce, třeba na 3 měsíce jsem teďka kupoval v lednu, za 26 Kč mám do 1. května a tohle jsem prostě mám jako k tomu, takže jinak to můžete koupit, mám pocit na Steamu a ještě na Game Passu a na konzole, takže tak. Aha, oni tady žijou a vychovávají toho
na tu toho, jak tu sovu. Tak něco bylo vinice, akorát vychovovali tady toho ohryho, nebo jenom si to žena nebo muž, ale prý je to žena. Ta hudba je nádherná, ale to jsem pochopil, že ona je samička a má něco s křídlem. Teďka spoiler. Z jednice si pamatuju, v prvním díle byl zaporák Zlá sova a on ji pak jako nějak dostal. Už nevím, jak to přesně bylo. A pak si tam adoptoval z toho hnízda té sovy jednu sovu. Ale nevím to najisto, protože jsem to hrál před rokem a půl a moje paměť je na úrovni, no prostě na bodu mrazu. To Black Mesa jsem ještě, skončil jsem zpracování odpadu. Asi filmeček, co zase? Že jo. Jo. Aha, já jsem vždycky myslel, že Ori je samec, ale ona to je prý samička. A ona na mě vždycky působila jako samec, jako. Teda, já nevím, jak to označit, ale je to prý dusička, nebo dušička? No prostě duše, ne, víla, ne, duš. Já to říkám jak trotlo. To je víceméně úplně naprosto jedno, takže jo, počkej. Jo, už jsem to říkal, že ta sovička má něco s křídlem a nemůže lítat. A je to líto, protože by chtěla lítat jako ostatní. OK. No a co teď jako? Tady nemůžu vyskočit jako. OK. Jako od té staré sovy, že jo? Chápu. Počkej, co je tady? Teď půjdeme tady, nevím, jak se skakuje. Teď se tady odrazím, půjdu sem.
A tady něco je, hle. A jo, ale to asi bude něco kratoučkýho. Kurvo pírko, získáš novou schopnost. Aha. To se má vidnice tady, tuhle schopnost. Jo, takhle. Že to má vidnice, teda prvním díle. Tady to asi nebude mít. No. Takhle se dobře doplachtíme a se mu to nějak namontuje na to křídlo. Že ano? Na její křídlo. Její, ne jeho. Aha, počkej, já jsem nějaký to mám vidět dneska. Zdělá ta webka. Počkej, já můžu lítat? Ne, nemůžu. A že to přidělá okamžitě jí to křídlo? Jenom plachtit, aha, jasně. Ale už může lítat, ne? Asi ano, ale jako musí dávat bacha.
temnovodý močál. Hezké, hezké. Mimochodem jste si až si všimli, že to hrají na gamepadu. Gamepadu. To zjelo divně. Já vím, jsem trochu tmavej, ale to je, že je přes den. A tady to padá nádherně, takže ona prostě sovíčka měla radost, letěla prostě do světa kolem Nibelu, ale pak se jí zachtělo dále, ale spadla jak Ikarus, když chtěl do slunce. Nebo tak něco na ten způsob. Takže první lokace je nějaký pitomý močál. Opravdu oblíbená moje lokace, močály bažiny. A my se nemáme jak bránit, takže to bude trochu problematické. Čiže, a ono to se to nějak ještě buguje, jako. Taky je to novinka, jako. Dělali to snad 5 let, čověče, protože minulý díl je snad taky, on taky vyšel, čověče, nějak 11. března, ale v roce 15. V té době jsem o té hře vůbec nevěděl, tak možná za půl roku. Teda já jsem o té hře věděl, jako, co to je. A nepochopil jsem, co to je přesně za žánr. Jsem chápal, že to je prostě nějaká obluda se stará o nějakého, o nějakou jako svítící věc, no. Vidím, že prvky jsou trošku jiné, vidím tady nějaké chlívky něčeho. Tady jako prostě dole. Promiňte. A nechápal, tady to, co to je? Malá nádoba s duchovním světlem. A duchovní světlo je vlastně peníze. Za předměty a vylepšení? Počkej. A duchovní úlomky. Aha, tady je to nějak jiné než vidnice. Teda prvním díle. Inventář, aha. A tady není jako strom dovednosti, jak bylo v prvním díle. To bylo výborný, jako. To bylo fakt dobrý, jako. Asi ne, člověče. Tak jak se vylepšuje ty schopnosti, když minule to bylo dobře vymyšlené. A prej se ukládá pouze jako na checkpointech, což je blbé, protože v prvním díle to bylo prostě, že jste si to mohli sami kdekoliv. Teď jsem spadl. A to je filmeček. Aha, nebyl to filmeček. Zvuk jsem nastavoval, takže je pohodě. Grafické nastavení to není žádný, takže jako buď to pojede, nebo nepojede, takže tak jako. Aha, na to potřebujeme nejspíš nějakou schopnost tohleto. Aha, to vím i bez vás, jako. Zajímavé, že většinou také DVD plošinovky teda, nebo metrované jdou hrady na šipkách, jako. Tohle ne. OK, Kemo, co máme dále? Tady pěknýho. Tady to vypadá fakt nádherně. Nevím, kde jsme, v jaké oblasti, počkej. Ovladač dostal záchvat. On dostal prostě záchvat. Nechápu proč, jako. Nechápu to. Když jsem prostě sebral ten předmět, jako. Co je tady tohle? Asi musíme pod ten most, jakoby. Tak to krásně se skočíme. Teďka spadnem. Vidím tady nějakou jako věc, nějakou bloba. Co to je? To jsou ty bytosti, nevím, co to je za bytosti, vypadá to jak kočky. Teda kočkovité té bytosti. Nebo něco na ten způsob. A jako zbraň? To jako pochodeň? Vím, že v prvním díle měl pouze jedinou zbraň, takovou budičku, co byla docela nadalko. To byla snad jeho jediná zbraň. Teda její jediná zbraň. Než to je prý samička. Aha. Jasně. Promiňte. Co je tady tohle? To nejde rozmlátit. Koule duchovního světla. Aha. Vylepšování duchovních úlomků. Aha. To asi tady jsou různé duchovní úlomky. To je nějaké vylepšení a mám na to 3 sloty, jasně. Mhm. To mi nepřipadá jako super systém, jako. Proti prvním díle, jak to bylo, podle mě to bylo v prvním díle ideální. Bum. Nevím, jestli to v tomhle díle jsou bossový, a jo. Musíme najít kamenný klíč, nebo 2, nejlépe. To bude sranda. Aha, co to děje, ježiši. Asi budu hodně umírat, i když je to normální obtížnost, nebo jaká to je vlastně. Počkej.
Jaká je to obtížnost? Nevím, co to je. Úspěchy, aha. Co to je? Safralota, teď jsem prozradil, že jsem to hrál trochu dopředu. Tak promiňte, no. Já jsem porazil nějakého více. Jo. Bohužel jsem to hrál hodinu dopředu, abych se tak nestrapnil. A teď jsem se strapnil. Protože já jsem tam chodil. Takže se omlouvám, bohužel už jsem tu hodinu první hrál, takže první hodinu vím, co se bude dít, jako. Bohužel. Jsem totální slabko, trapák a já nevím, co všechno. Není to first feel, bohužel. Ale pak už to bude. Omlouvám se, velice se omlouvám. Ty bystosti se mi... Mokyjove se jmenují ty bytosti a ta oblast se tady jmenuje Niven. Aha. Jak už jsem říkal, že jsem to hrál, tak vím, že tady jsou také prostě, že oni si takhle s váma baví, jako. Aha, chybějící klíč a ještě vám dávají i vedlejší úkoly, jsem si všiml za tu hodinku. Ach jo, to jsem vám měl říct okamžitě. Stejně jsem to blbě hrál. Jsem horší herec než herec od Aleše Bejra. No a teď tu umřu na blbých trnech. Jsem horší herec než od herec Aleše Bejra. Bum. Takže teď budu to hrát tak postupně. Nevím, jak je to dlouhý, člověče. Tohle může být i na 30 dílů, jako. Je to možný. A 20 určitě. První dny, do 15 budu vydávat dvě videa denně. A pak už jako budu, jako, no protože už to nebude tak aktuální a lidi to nebude tak jako zajímat, ta hra. Teda to já si myslím, jako. Mluvím teoretické rovině. A teoretická rovina je vždycky něco jiného než praxe. A pak tam pak umřu o trny. Protože tu mluvím nesmysly o teoriích. Bum. Už začínají ty nervy. Aha. Co je tady? OK. Ježiši, to je nějaká zlá bytost. A dost nebezpečná. Ježiši. A hodně nebezpečná. Já jsem téměř mrtvej, člověče, já nemám se jak léčit, nebo tak, člověče. Jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Super, bezva. To je naprosto bezva. Budu umírat často a hodně. A Patrik si to dal na hard, blázen. Mám záchvat ovladačový. Teďka. Hlavně, že když jsem tohoto hodinku hrál předtím, tak to nedělalo zachvaty. Microsoft to udělal schválně, abych jako na tom gameplay byl za trapaka. Ještě u jejich hry, chápeš to? U hry, co je jenom na Xboxu. Ty, ale zas, tak jako... Já to nedělám schválně, on to dělá schválně teďka, jako. Ten záchvat. Před rukou jsem to hrál, jako. A pohodě, jako. Ten to má zachvaty, ten ovladač, jako. Mě to zabíjí, protože ten loot je totálně slabý. A nemá žádný dosah. Ale umí zapalovat. Nemám reakce korejec, abych jako to dal úplně easy. Úplně easy to bylo. Jenže já jsem měl ovladačový zachvat, jako. Ještě před pár minutama jsem to hrál, jako. Protože jsem to zkoušel. Abych jako nebyl za totálního trapaka, což jsem, protože mi ten ovladač buguje. A ještě to znám dopředu. Teď nám to zhasne, super. Takže teď jsme naprosto bezbraní. Aha. A proč se nedělal to ten ovladač? Nedělal vůbec ani jednou, jako. Ty to dělá schválně, počkej, já vypnu vibrace. To by možná pomohlo.
Sice nebudou žádné vibrace, ale co se dá dělat, počkej. Kde to je? Kde to je? Já nevím, kde to je. Počkej. Já to tu nevidím. Tady. A proč to nejde jako... A co ty... Proč si to dám takhle jako? No je Xboxová hra a Xboxový ovladač, takže vibrace jsou... různého rázu. Připadá mi, že PlayStationový má jenom jeden vibrator uprostřed, jako ten PlayStationový, ale ten Xboxový má vibrator tady, tady, tady na tom tlačítku, snad tady ještě, tady, všude, jako. Takže tak, ale jo, mám to napojené kablem, protože Xboxový ovladač je totální trapák a musím mít baterky. A kdybych měl zaplé vibrace, vibrator a za den vybitý ovladač, jako. Také hejty na Microsoft u Microsoft hry přes Game Pass, tak to není moc dobré. Já nevím kam skočit jako kámo, teda kemo. Jo, tudy má. Takže půjdeme hezky tady, teď se takhle krásně odrazíme. Tady je nějaká divná bytost, teda po mně chce plivat. Další frajeři. Au. Nevím kudy kam jako. Že já jsem se vrátil. Já jsem se vrátil. Já mám jít doleva. Orientace prostoru jako na bodu mrazu. Tak to bude ještě děs jako. Já jsem se to totálně vrátil. Super. A to jsem jako hrál předtím jako. A stejně to hra jak totální lemplo. Takže mi je jedno, jestli si to připravím nebo ne, stejně to hraje jak totální lempl. Protože už jsem tak odnahrazený. Ach bože. Já si pamatuju, že vinice ta sopka a předtím ta ledová část byla úplně pekelná jako. Těším se jako, co bude tady. A recenzent psal, že prý dvojka je lehčí. Výrazně. A to je celý, jako to je jediný klíč, že jo. Jo je. Tam asi se nedá dostat, protože nemám třeba nějakou jako předmět nebo no prostě takové ty věci, co metrovaný mám mít a nemám třeba. Třeba, víte co, jako pod mě základ každé metrovaný a dvě deplošnovce, spíš metrovaný, dvojitý skok, jako když ho nemáte, jste totálně na hraní. Mimochodem Jedi Fallen Order, jako to měl jako téměř poslední schopnost, jako dvojitý skok, nechápu proč. Double jump je základ jako, téměř. Nazdar. A co mi dá? Aha, máš jeden. Aha, já jsem potřeboval dva, jeden měl on u sebe. Niven se to tady jmenuje, taky nano. Tam to byl Nibel, tohle je Niven. Tady je nějaký zvláštní strom. Nějaká vrba, mi to na mě působí jako vrba, že to je asi nejspíš. Nejsem vrbolog, abych poznal, jaká je to druh vrby, teda nejsem stromolog, teda přírodovědec. Hop. Jsem bez zbraně, takže když mi něco napadne, jako tady ten vlk, tak jsem nahraný. To bylo i v prvním díle tady tyhle dveře, úplně stejný jako. Očividně Nivenu byl stejný architekt. Aha, počkej, ta voda není otrávena. Jo, vím, že v prvním díle pak měl schopnost, jako, že mohl neomezeně plavat, jako. Což asi bude i tady. Jako, že neomezené zadržení dechu, no. Co bude teďka? Promiňte, kolik je minut? Teprve půl hodina. To se nezdá. A to hraje úplně pomalu, tak jako jemným stylem, tak jemnouč, tak úplně jemně. Ježiši, to je to, co jsem nemohl dělat. Protože to hraju dopředu jak slabko. Ježiši. Zlý, temný vlk, který mě teďka hýtnul. Mhm, super. Ten boss fight. Au. Boss fight, super.
A už jsem mrtvej. Nejhorší, že jde o nějaký kotol uhyb, takže jsem nahranej. Mokyjové mě tam sledujou. Stalkujou mě. Přitom. No. No, to jsem udělal na poprvé, protože jsem to měl nahrané jako předtím. Takže na poprvé jsem to dal na 10. pokus a byl jsem za totálního lempla. Ale příští boss fighty už budou prostě první pocit, teda první chut, first feel, no. Takže teď jsem stejně zatrapaka, protože jsem to už mám přitočené, jako. Počkej, kudy kam? To je nejdůležitější otázka v této videohře. Nevím. Asi tam, kde vlk. Nebo co to bylo? Věc, pro jej to bylo. Už jste to stejně viděli v těch úspěších, co je ty achievementy. Achievementy. Kvílející doupě, krásný název. Překrásný název. Zní, že tady všechno kvílí, jako že tady je to totální jako brutus, jako. Hezky, nějaká kostra. A nějaká kostra v pozadí. To vám jako přidá do jako nálady, když vidíte všude samé kostry. A Mokyho, nebo jak se jmenuje. Co je tady pěknýho? Co je tady? Hele, strom nějaký zvláštní. To je formeček? Aha, to je ještě filmeček. Safralote. Duchovní ostří, nebo co? Aha, já si to můžu volit, jo, teda já to vím, že tady si můžete volit jako zbraně, nebo co? To v prvním díle nebylo, tam jste měli tu prostě tu vílu, nebo duší, nebo jak se to jmenovalo, a nic jiného jste neměli. Světelný meč, jasně. Jo, tak ten světelný meč má i dosah, jako on je něco ve stylu té víly, nebo duše, nebo co to bylo. Dušičky. A jo, takže teď můžu rozsekávat věci. A mám docela i dosah. Takže důležité. Mít dosah. Teďka Mokyho musíme ukázat, že máme to... Pak máme schopnost v prvním díle, že se nalepíte, tak chodíte po těch stěnách. Je to luxusní schopnost. Mimochodem. Protože jinak se musím odrážet a je to otravný. Hodně otravný. No pojď, frajere. Co to máme pěknýho? A jo, tady je stěna. Jsem si nevšiml. No.
A on mě zmátil. Každý díl bude mít tak hodinu až hodinu a půl, abyste viděli. Teda i těch dalších 100 videí má tak hodinu až hodinu a půl. Moje standardní délka gameplaye. Získáváš nový duchovní úlomek. Koule přiletí k Ori. Z větší dálky do výbavy ho vložíš stisknutím. Ty, já se to přečetl úplně perfektně, jako. A to jsem měl problémy, když vždycky četli v čítance. Zasekával jsem se. Tak to byla asi moje dobrá chvilka. Světlá chvilka. A takže teďka, jak mám ty duševní ty věci, co jako z těch nepřátel padají, tak teďka by to mělo lítat přímo mi osobně. Ukládá se to checkpointama, takže asi když odejdu, tak to prostě bude checkpointy. Já bych radši ty safe jako. Aha, jinak jako v prvním díle jste měli prostě mapu, hele člověče, nějak v tomhle stylu se to tak oddalilo. Šel vidět naprosto celý Nibel a tam jste museli obnovit ty tři elementy. Vodu, vítr a jako oheň a ještě něco člověče. Tady nevidím jako celou mapu, vidím tady jako jenom toto jako zatím. Ono to asi bude postupně, to je možná i lépe, protože takhle vás se těšíte, co bude jako další prostředí a kam ta mapa jako půjde. Že jo, hele. Mně připadá, že já se nepůjdu doprava, že půjde jakoby směrem dopředu. Vidíte, jak je ten měsíc a tady je ten kouř všude, tak možná ano, no. Je to lepší, protože nebyl jste viděli, celý jste měli jako prostě jste ho měli celý jako v ruce a teda jste ho viděli celou mapu jako Nibelu a jenom se to postupně odemykalo. Ale tohle mi připadá lepší, to je takový víc jako že se těšíte dál, co bude, jako. Jinak jako mapa je úplně stejná, ta je prostě úplně stejná, jako. To je úplně to samý, jako. Zobražuješ mapu, ano, já ji vidím. Teď se asi vrtíme, kde je vlk a něco na ten způsob, no. Co je tady dole? Tady jsme nebyli. Můžeme to tady rozmátit. Tohle je ta květinka vás lečí, jako. Ale pak mám pocit, že jak jsem to hrál, že je regenerace. Ach jo. Tak já jdu do toho trnu. Už jsem mrtvej prakticky. Promiňte, nej, můžeš mi říct, kde mi to, promiňte. Mi to spavlo tady úplně na, tady jako. Vidíte, to je ten problém. Já kdybych si to sejfnul, tak by to bylo lepší. Přesně, kdybych skončil. Hej, možná jako tady bude nějaká schopnost, co jako to odemíká, že to jako jenom jako taková politička, jako že ono to ve skutečnosti tady je, ale ne hned jako. Je to možný. No. To je ta potvora hnusná. Ale s větším dosahem je to lepší, jako. Co je tady dole? Pěknýho. Kromě těhle potvor. Tady jsme nebyli vlastně, nebyli jsme tady. Ty, ale tady nemám ani jako schopnosti, tady tohle asi jde nějak prorazit, penetrovat a nemám na to schopnost. Ty, tady je nějaký laser nebo co to je? Aha, tady páka, tam se nedostanu, to padá na double jump nebo dash jako taký úhyb jakoby. To nemám ani jedno člověče. Takže asi musíme jít tam, kde je ten vlk člověče asi. Nebo něco na ten způsob, jako si myslím. První, co vyšlo, je Resident Evil a pak je to připravené na celé 3 měsíce. Jsem natočil za poslední měsíc 100 videí, 103. Jako nechlubím se tím, jenom že jsem totální magor. Že jsem to dokázal. Ach jo. A jestli jste si všimli, tak jako nevšimli, protože u Residentu asi ne, nemluvím vůbec prostě, jako neslušně. Teda snažím se každých z těch 100 videí.
A tady fontána, člověče, počkej, filmeček. OK. Dvouměsíční kanálová přestávka. Zrovna jak Wartimer, super. To je jedno, počkej, aha, jasně. A kdybychom našli další, tak by se šlo asi jako teleportovat na to místo, jako na tohleto. OK, takže teďka tam dolů jít nejde. A musím asi nahoru, nevím, kdybych měl nějaký double jump, nebo jako, já nevím, dash, což jako získám, ale nevím kdy, jako. Protože tady se nedostanu. Promiňte mi jinak, mimochodem. Čiče, já jsem tmavej zase. Počkej, ale já jsem se zesvětloval. To je ten denní světlo, ta webka je jako taky trochu jako pitoma. Jako mikrofon je v pohodě, ale když já se schovám a to, tak pak blbne a chrmám, mluvím jak nějaký mutant. Tohle jde posouvat, prej. A co jako? Aha. Jo, takhle vyskočím teďka, i když to znám, tak stejně jsem to zapomněl. OK, teď jsem myslel, že je filmeček, ale to tak prostě ta hra má. Teďka je filmeček. Ajajaj. Nová potvora. Docela nebezpečná. No, už je mrtvá. Ježiši, ještě tohleto. Dvojka. Dvojčička. Pěkný. Pěkná trojka. Fuj, to bude asi častěji. Tohleto. Nebo na ten způsob. Co je zase tady dole? Zabitost. Neumím to pojmenovat, vypadá to jako pes. Vlčí pes. Ne, to je nesmysl to, co jsem řekl. Takže v videích snažím mluvit slušně, což je jako docela těžké, jako se ti přiznám jako na férovku. Ne, ježiši, tam nejde vyskočit, pochop to mozku, to nejde to, nejde to. Kdybych měl dvojitý skok, tak by to šlo. S dvojitým skokem to bude ne všechno easy, počkej, možná tady je, co si pamatuju. A jo, konečně, jsem osvobozen. Konečně. Konečně. To je úleva toto. Teďka. A mám pocit, že pak je ještě trojitý skok, ale to musíte nějak odemknout. Ježiši. To je takový osvobozující metrovaný, když nemůžete skakat dvojitě, ale jenom jako jednou. To je také otravné. Lepidlo. Super, kámo. Teda kemo. To je úplně super schopnost, ale teďka se to tady vložím. Protože to je zrovna jako duchovní úlomek, takže hle, sleduj, hle. Super, jako, takže on už se nemusí odrážet a takhle se drží. To je prostě super jako schopnost, teda duchovní úlomek. To je tak příjemné, když jako, vím, že jenom má metrovaný, co je úplně kastrovaný, tak hlavní postava tam neměla double jump snad za celou hru vůbec, jako, furt musela skákat po jednom, jako to bylo otravný úplně. A jako dá se to, ale se stejně si připadám Tomovi, tohle je mimochodem mikrofon, kdybyste neviděli. Počkej, kolika teď, ne, nechci se dívat, jako je minuta videa, protože mi to naprosto teďka nezajímá. Jo, vlastně, tohle je, jako ještě nevíte, já mám napravo webku a tam je druhý monitor, kde mám OBS, kde vidím aktuálně, jako jak to vypadá ten obraz a ještě kolik to jde FPS. A jestli jede mikrák a všechno, ano. Já mám nahrávání, tohle je spíš dobré na stream a já to používám při nahrávání. Já jsem jediný, co nahrává videa a používá druhý monitor na nahrávání videí. To nepoužívá nikdo, všichni to mají na streamy. To Call of Duty Warzone jsem chtěl zkusit. Třeba Black Mesa bude trochu jako psycho, protože tam mluvím, že budu hrát Oriho a Black Mesu. Ale mám pocit, že tam říkám, že to bude potom. No a pak jsou ty až do června, člověče, já tam mluvím o tom, že korona se objevila u nás, že to ještě není,
to bude psycho, jako to budete nadávat, že ty videa jsou přetočené, jak Aleš Bejer, když mám přetočené videa na měsíc, ale já to mám na 3 měsíce. To bude na paličku, počkej, tady jsem něco vynechal. Ale jako, hele, takové věci jako sběratelské to budu dávat za kameru, jakože vás s tím nebudu úplně obtěžovat, protože to by bylo na dlouho. Vím, že první díle jsem docela grindil ty duchovní světla, abych jim měl hodně a měl to hru jednodušší, i tak jsem hodně umíral. No, důležitý je dosah, když nemám dosah, tak je to blbé. Proto jak jsem hrál Dead Cells, taková jako metrovanie, jo, ale je zkombinovaná, že to není čistá jako metrovanie, ale taková kombinovaná. Že když umřete, musíte od začátku a takové jako věci tam jsou. Ale v lidu jako po sobě a nejde jako, že můžete jít doleva, doprava, nahoru, dolů. A jste, jako že to není úplně otevřený svět, tam prostě jdete jako předu až na ten trudní sál, takže je to taková jako kombinačka spíš jako. A jako prvky metrované je, že tam třeba rakev teleportační, dál se tam nedostaneš, protože nemáš tu schopnost, nebo nemáš tuhle schopnost, tak si to musíš jako projít znova a tak jako. A není to čisté jako metrovanie. Mimochodem slovo metrovanie pochází ze dvou slov. Metroid je jako Metroid, série Metroid, to jsou taky 9 plošinovky z Nintendo. A ta druhá část slova vanie pochází z Castlevanie, což je, Castlevanie byla původně taková 2D plošinovka, nebojovka, v době NESu a pak jako prostě od Symphony noci, Symphony of Night, díl z 97. Co byl na PlayStationu 1, je to prostě ve stylu Metrovanie, ta hra je úplně v tom stylu. A proto se tomu říká, prostě spojili tyhle dvě slova do jednoho. Takhle se ten žánr dělá. Můj oblíbený žánr docela. Není to královský jak FPSko, ale dost oblíbený. Dohral jsem dost her tady tohoto žánru. Kromě Oriho. A některé byly opravdu na nervy. Hlavně některé, co byly jak Souls. Jako ty jsem ani nedohral. Vím, že bylo takový, jak se to jmenovalo. Bylo to, dělali to Španělé, bylo to, jmenovalo se to česky rouhavý. Ty já nevím, to anglické slovíčko. Překladu to bylo rouhavý, jinak to bylo anglické slovo rouhavý, je prostě to, prostě je rouhavý, ale v angličtině. Tak se ta hra jmenovala, ale nevím, jak se to jako vyslovuje, ale ta hra byla prostě hrozně těžká, to jsem nedohral. Black Souls hra měla taky prvky metrovanie, ale byla spíš více Souls. Pak Hollow Knight, to jsem jako dohral, ale bylo to opravdu na nervy, taky to byl Game Passu, člověče. A oni to z toho Game Passu už odstranili, protože já vím, že jsem tu hru dohral díky Game Passu. V červnu minulého roku, oni to odstranili z toho Game Passu. Oni tam postupně oddávají hry sice, ale pak je odstraňují. Ještě hru, co budu asi dohrát do doby vydání, je Bleeding Edge. Ale to nikoho zajímat nebude, protože v té době budou všechny zajímat jenom Doom Eternal. Protože to je stejně pitomost ta hra. A to je multiplayerovka, takže si asi zahraju jako jedno video. A to bude tak celý, člověče, to už je 50. minuta videa. Musím to hrát rychleji, protože pak jako to bude mít 30 dílů jako. Jestli to vůbec dohraju, jestli tam nebude nějaký pekelný boss fight. Jak v Hollow Knightovi a budu totálně v kopru, jako, což jako může být. Protože by nic první díle nebylo jako boss fighty. Měl jsem dát snadnou obtížnost, pak byl bych za trapáka, promiňte. Já nejsem jako takový ten uchyl, co musí mít hard obtížnost a prostě se něco dokazovat, já to chci hlavně jako dohrát, užít si to, počkej, ale já musím jít nahoru teďka, ne, protože na to jako nemám jako ty klíče. Nejsem jako takový uchyl, že se vyžívá jako překonávání překážek, nebo něco na ten způsob, počkej, já jsem to něco vynechal, že jo, počkej, co je tohle. Já jsem vynechal kamenný klíč, já jsem totální trotl. Ach bože. Takže teďka úplně zbytečné natahování videa, protože jsem totální slepej a nedívám se do mapy.
Bože, takže proto to nebudu mít na hard obtížnost té hry někdy, protože já nechci trpět jako, a taky nechci pak stříhat každý video, protože jsem půl hodinu, tři hodiny dělal jinou bose a pak jsem jako zjistil, že ho nedám a jsem na infarkt. Vzhledem k tomu, že mám slabší srdce, tak bych jako neměl riskovat takové těžké hry, neli jako ještě obtížnost. Teďka mám vibrační šok, a kde to je? To je tady vlastně, kemo. To je tady, kde jsme nemohli vyskočit, já jsem to myslel. Aha, jasně. A kde je ta krabice, takový ten kamenný kvádr. Musím víc komentovat tu hru, ne jako okolí, protože pak se nesoustředím na tu hru a budu se zbytečně zasekávat, jako třeba teďka. Vždycky ta kamenná brána má vždycky jako dva klíče, jako. Kemo, já fakt netuším, jak budu stíhat ty dva díly denně, když se někde zaseknu v téhle hře. Nebo boss fight. Nechápu, jak to Agrel dělal v té době, jako. Když prostě ještě chodil do té školy, to muselo být jako prostě totální skiller, jako. Tak jako u hry, která byla v pohodě, to bylo jako prostě v pohodě, ale u Dark Souls třeba, když hrál jedničku, nebo dvojku, pěkně na nervy, jako. To jsem zbytečně umřel. Ten kamenný klíč jsem sebral, že ano. Někdy mluvím jako ve třetí osobě, nebo jako, že to streamuju, což jako nechápu, proč dělám. Když tohle video. Ach jo, já tam nemůžu vyskočit. No konečně. Máme dva kamenné klíče, takže už to můžeme jako tady jako otevřít. Že ano. Tady jsem to zapomněl rozmátit. Jako takové vedlejší věci, nebo takové věci, co tady budou, tak to budu dělat za kamerou. A nebudu chodit dál prostě, aby se neviděli jako, abych jako zase jako nebyl jako výhodu, že vím, co pak mám dělat, ale prostě to už bude first feel. Ale prostě některé, možná grind, abych se tady nagrindil ty duchovní, jak se to jmenuje, ulomky? Ne, duše, nevím už. Už nevím, jak se to jmenuje. Tak to budu dělat za kamerou, jako, abyste jako viděli pro informaci, tak jako u her, které nejsou jako úplně přímočaré, to tak dělám, jako. I u Volkena jsem to tak dělal. Ten Volken, to je horor, ten je přetočený, takže je prostě natačený v době vydání a té době ta hra vůbec nešla hrát v onlineu, to člověče nešlo, furt to padalo a tak, i pro teďka to blbne, jako. Ta hra je úplně jako rozbitá, tak jako rozbitá, jako dohrad jde, ale ty bugy, nejlepší ten bug v tom posledním díle, až ho uvidíte, tak to prostě je totální masakr. Ty, já to vydám až tak na konci května, to mám nastavené. To už ani nikdo nebude zajímat ten Volken, ani můj kanál. Tímhle stylem vydávání. Člověče. Nevím, jak to budu stíhat, možná bude jedno video, protože pak zjistím, že je totální boss fight, který mě totálně zničí, nebo zásek, nebo logický rebus. Protože jsem totálně lempl ve všem, jako. A jo, já musím opakovat věci, co v jiném videu říkám, jako. Protože, jako, to jsem říkal v jiném videu. Tak před měsícem bez tak, jako. Čoče, a jo, tady, protože tam nahoru se nedostanu. Ne, ta voda je jako otravená, mám pocit, že pak jde v ní plavat, ale on ještě nemá schopnost plavat v otravené vodě. Doufám, že ta hudba moc nekřičí, protože v Orim vždycky hraje hudba na max a neustále. Ale ten soundtrack je vždycky tak krásný, malebný, přednádherný. No, tak to rozmáť. Víte, co nechápu? Proč Flygan vymazal toho Oriho? Teda, jestli ho nevymázám, tak se omlouvám, Flygane. Pouze jsem to přehledl. Jestli jo, tak nechám, proč ho mazal, jako. To Oriho. Jestli jsi ho nemazal, tak pohodě. Nic se neděje. A jestli ano, tak mi nejde do hlavy, proč ho mazal, jako. Nejde mi to do hlavy. Nevím, jdeme. To Call of Duty nevím, jak pojmu, protože on je tam problém to Call of Duty, že
jako 15 minut jsem to hrál, nic se nedělo, takže já to budu muset nějak sestříhat, jako. Čověče, a jako kudy kam? Teď jsem totálně na dně, protože opravdu nevím kudy kam. Tady ne, ne. Počkej, tak já to si skočím a jestli se vrátím někde. Ježiši, to je tady. Pane bože. A hrál jsem to napřed a stejně se to zaseknu. To už chce umění, jako to chce mít, jako to musíte umět, jako takhle, jako. Nebo to musíte mít vrozené, jako. To je můj talent. Asi. Co to dělá, jako, proč to dělá tak divně, jako. A teď to ani neumím vyskočit, jako. Já se už připadám jak totální, jako, trotl. Já to nedělám schválně, já to opravdu nedělám schválně, toto. Není to ovládaním, to je prostě mojí neschopností. A co teď, jako, a teďka jsem totálně zaseklý. Takže tady už jsem byl! Pane bože, kam jsem to skočil, že jsem zase tady? Ty, já si připadám jak totální trotl. Já tady skáču, ani nevím, proč tu skáču, když jsem byl nahoře. Tak proč jsem zase tady? Aha, já jsem blbě skočil tohle. Pane bože. To byl úplně hloupý, tupý zasek. Hele, tady pokecáme s frajerem. Dušička. Dušička. Znova. Dušička. Já to říkám jako dusíčka. Bože, a teď jsem si šel na koule, to bolí. Vedlejší úkol, super, takže ten někde jako frajere. Ty mi bolí ty koule, kámo, úplně jako teďka max, jako. Malý válečník, jasně, a to je kde? Počkej, tak kde to je? A mi bolí ty koule, já jsem si na něj neměl šahat. Víte, co je zajímavý? Že vinice opravdu nebyly takové dialogové volby, že by pokecal, že by pokecala s někým v tom Nibelu. Tyhle bytosti jsou pěkně otravné, jako. Už abych měl to regeneraci, nebo co to bylo. Počkej, vyskočím na tady to dřevo a pak to vyskočím takhle. Pak se odrazím, udělám otočku, tady vezmu toto. Toto. Takhle. OK, co teď? Teď tady dolem. Teď skočím. Teď skočím. Vzal jsem ten tesák a musím se vrátit. Čiči, jak ty vedlejší výzvy byly peklo, třeba Hollow Knightovi, tam to bylo úplně peklo, jako. Dutý rytíř, nebo jak se to jmenovala ta hra v češtině. Teda překladu. Přímo do trnu, jsem totální lempl, jako totální mistr lemplu. Teda moulu, hňupu. Hňupové. Všichni jsme jenom hňupové. Neumím zpívat. Žiju jako kaskadér. Líbí se mi, že to v češtině, a líbí se mi, že tam dali jako takové, jako, že oni se mezi sebou baví, což je super, protože ta čeština docela bodne. Dal mi gorleckou rudu, která je prý na opravu budov, což já myslel na něco jiného, člověče. To už je hodina. Tak jako děláš si srandu, jako. Já to tady budu muset někde ukončit. To uteklo jako drak. Od toho, jak jsem začal ten gameplay. Počkej, tady to rozmátím. Co to je? Fakt? To se minule neobjevilo. A větší poškození. Au. Bug. Bug. Dimenzní bug. Je prostě pořád vibruje, kamo. Já musím dát vibrace na minimum, aby to přestalo vibrovat. No a že by mu, jako mu dávalo větší poškození, neříkám, jako. To se minule neobjevilo, člověče. Asi jsem byl totálně slepej. Blbě, že teď mám zaprané všechny duchovní úlomky. To je blbý tohleto. Nevím, kudy kam, jako.
Besser tady nahoru, si myslím, jako. To je moje teorie, jako. I když jsem jako to hrál. Ale už si to tady musím jako vypnout, čověče, protože už jako... Počkej, tady jsem byl už, ne? Bože, já jsem to hrál a... Nic. Regenerace, super, konečně. Počkej, jak se to dává, jo, takhle. Teď se můžu léčit, což je docela důležité při boss fightech a podobných nesmyslech. Počkej, tak kudy kam? Já někam dojdu a pak to ukončím. Díl bude mít tak hodinu, jako. To nemá nikdo, jako hodinu věděli. Teda jako má nikdo, nebudu se tady chvástat, že nemá. Nebudu se tu chvástat a být doprosou, že hodinové dílu nikdo nedělá, což jako není pravda. Ale nevím, kdo teďka, jo, Tomáš, a nevím to číslo. Au. Jako nemám pocit, že mám větší poškození, jako. Vidíte, teď jsem se vylečil, vždycky to stojí jednu tu energii. A vylečí to více než jednu kouli. Kde je krásný, tak to je nádherné sliníčko. To bylo uchylný. Co je tady tohle? Jo, tenhle frajer. Jo, tady je takový prvek, co je z Hollow Knighta úplně skopírovaný. Já vám řeknu, hele, Hollow Knightovi on si kreslil mapu a vždycky, když si sedl na lavíčku, tak si tu mapu, kde byl, nakreslil. Ale aby měl celou lokaci, tak musel jít k takému frajerovi, jménem Kartograf, nebo jak se jmenoval, a on si od něj tu mapu koupil, to on byl hrozně zalezlý v tom levelu a oni to prostě vzali z té hry. Ona je taky 3 roky stará a oni to vyvíjeli 5 let, tak si tam prostě půjčili prvky z těch jiných metrovaných. A mám pocit, že posvají ty budou asi jako v takovém taky podobném stylu. Nevím, proč to si vzali zrovna z té hry, tak ona ta hra je výborná, fakt jako desítková, jako záležitost téměř. Jo no, je úplně stejný systém, jako. No a teď se mi to odkryje, úplně stejné, jako. A ten systém úplně nevítám, protože to bylo pak otravný. Vy jste museli hledat, ježiši, ten močal je obrovský. Vy jste pak museli hledat vždycky toho trotla v každém levelu. A bylo to docela rychle i otravný. Jako. No a tady to ukončíme, protože máme krásnou hodinku. Už je 1:30, člověče. No a tady to ukončíme, počkej, já musím teďka umřít, abych věděl, kde je checkpoint. Počkej, on mě zabije. Zabij mě. Protože ty checkpointy tam nejsou, ty safey si nemůžu dát. On mě nezabil. No. Tady jednou zabil mě. Jo tady, počkej, přesně tady na tom mostě. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto této krásné videohry. Doufujeme, že to dohraju, protože to bude možná být ještě peklo, nějaké ty logické rebusy, nějaké ty boss fighty. Jestli bude veselou Hollow Knighta, tak se mám na co těšit, ale pro recenzent tvrdil, že tohle je pro výrazně lehčí než jednička prvej. Takže jinak děkuji za zhlédnutí, za odběry, komentáře, lajky a podporu, a jestli chcete více podpořit vedle tlačítka jako odebírat je připojit se, tam jsou 3 členství, doporučuji prostě to nejlevnější a ještě je to něco jak sub na Twitchi. A jinak jako asi přemýšlím o nějakém donate tlačítku nebo podobném nesmyslu, protože tu podporu na teda prostě to členství na YouTube nepoužívá snad nikdo. Jako. Sice to má plno kanálu, ale třeba Flygun to zrušil, protože si asi uvědomil, že na Twitchi je to lepší. Teda já si to myslím, jako, může mi to jako uvést na pravou míru, jak to, proč si to jako zrušilo, zajímalo by mě to. A tak no, jo no. Ale já si to myslím, jako je to teorie, ale jestli to není pravda, tak mi může uvést na pravou míru. Jinak děkuji, teda jestli máte nějaké rady, připomínky na tento gameplay, na jiný gameplay, na mě, na tuhle webkameru, která zase zesvětlala, protože je pitomá, tak to prosím sdělte do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. A příště budeme pokračovat, což bude za hodinu, protože tohle vydám hned po sobě. Ale první to musím odehrát, takže naprosto nazdar lidi. Naprosto nazdar.